napínavý. Ahoj. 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 Vítám tě tady na horúcí židli. To je dobrý, jak je tamhle to zrcadlo. Dobře, můžeme začít. Tráva mě pošimrá trošku. 10, 9, 3, 2, 1, start. A počítá jako ty? Co na tom druhém nejvíc nemáte rádi? Jak je vsteklej. Jenom jednu věc? Ne, jakoby, ne, buď upřímnej. Jak je strašně vsteklej. A poslední dobou je čím dala vsteklejší. Prostě ta žíla ti normálně proletí tím čelem, Kubo. Ta žíla ti jednoho krásného dne takhle proletí tím čelem a vystřelí mi v oko. Na Lucce mi vadí její extrémní spotřeba kuřat a bramborové kaše. Co děláš, když jsi opilá? Začnu být hrozně chytrá a nesnáším se za to a vždycky ráno strašně cringeju nad tím, co jsem všem radila. No, je to prostě strašný. Běhali jste před kamerami na zí. Já jo. David pořád. A já, Davide, obleč se. A proč? Protože je prasák. Co? Malé. Dojídáte po sobě jídlo. Psi to dojídají většinou. Psi, ale my jsme takový, že když už doma máme jídlo, tak to celý sníme. No. A ještě si přidáme a znovu to sníme. Proto takhle jsem nabral, no. Nejsme typy, co nedojídají. Zrovna my jsme ty typy, co fakt dojídají do posledního drobku. Co je nejlepší věc na tom být holkou? Nevím, proč mě napadá jenom samý uchylný věci. Jak byste 80letému člověku vysvětlili, co je to Love Island? Já mám úplně top věc. Když jsem říkal našim, že tam jdu, tata na mě, to je to, že tam budeš běhat nahej a budeš si obstarávat jídlo v divočině. Tak tohle to není. Kubo žárlí Lucka na Lucku. Jako tvoje Lucka na mě nebo já na tvoji Lucku? Vlastně kývám na obojí. Kolik jointů si nejvíc za den vykouřil? Tyjo, jako reálně třeba 6 si myslím, že bude taková. Ale ten den si nepamatuju, takže je těžko říct. Chtěl bys raději muset číst nahlas všechno, co si myslíš, nebo nikdy nelhat? Radši nikdy nelhat. Nikdy nelhat. Nebo to je taky blbý, tak já nevím. Tak nikdy nelhat, protože já moc nemám lhát, takže to vlastně už dělám. Vyměňte si teď nějaký kus oblečení. Já jsem Harry Potter a chceš doby. Zelené skřitejná. Pomůžeš? Jo, sorry. Byl jsem zaujat s uhláškou. Jo, byla vtipná. Byla? Mhm. Fuj, ty máš úplně mokré ponožky. Taky. A já jsem šlápla do kaluže. Má, drž. Mám 50. Ale dobrý. Škoda, že nemám ani tak velký peněz, jak mám nohu. Kubo, s kým z Love Islandu bys dal fight? Se Sabinou. Jaká část těla se ti nejvíc potí? Pazuchy. Určitě pazuchy. A keď spím, tak si všímám, že chrbát. Veľmi chrbát. Nevím prečo, ale chrbát. 3 osoby z Evropy 2, vyberte si, koho zabijete, osouložíte a oženíte. Jo, svatba vražda, jasně. Lucka Bechinková, Zorka, Katka Říhová. Pojďme si nalít čistého vína. Mám tě rád, ale jsi autorka opravdových zločinů. A kdyby tě tvůj kolega v práci normálně podříznul, je to super závěr tvý kariéry, je to fakt jako epický. Ty knížky by se prodávaly bodos líp a ten podcast by byl bodos víc sledovaný. Jako clickbait by to. Takže 100% bych zabil tebe. A co mám dělat s tou druhou? Ještě Katka a Zorka a jednu si musíš vzít a jednu to. Hele, vzal bych si Zorku, asi, protože ona je bohatá. Mirek by ji určitě odkázal dost. A navíc už má dítě, takže bych ho nemusel... Ulito někde určitě. A ještě má ulito. A už má dítě, takže bych ho nemusel vyrábět. Což má teda i Káťa Říhová, ale když tak na ní koukám, ona vždycky tak jako sklopí ty oči. A ona je taky štír. A štíři jsou nejerotičtější znamení zvěrokruhu, takže já a Katka... To ale tvrdí jenom štíři tohle. To by byly sexuální tornáda, bráško. Píchnout Káťu, vzít si Zorku a tebe taky píchnout, ale zabít. Bomby jako koks. Tomover poradný, pražský, nasekaný, 90% tabletek a 10% kreatinu. Kdy jsi měl první sex a jak probíhal? Bylo to moho nejlepšího... Oh no! Bylo to moho nejlepšího kamaráta v kúpeľni. A nebyli tam akorát jeho rodičia. A to byla moja prvá frajerka. Wow, no teda, bylo to. A potom jsem šel do kostola. Vlastně. A mal jsem 16. Co jste si poprvé řekli mimo kamery? Natálie, hrozně prdíš a smrdíš. Co byste vytkli Ondřeji Novotnému? Mega. Giga. Co bychom mu vytkli? Ještě by mohl používat tera. Já bych mu vytknul... Je měkký na to, že mě řekl, že bych byl blbý moderátor. Že bych nepustil nikoho ke slovu. To je taky brutální narcista, ne? Ty vole, se mi podívej. Co si myslíš o OnlyFans dívkách? Myslím si, že určitě mají víc odvahy než já, protože mi to přijde jako super biznis, ale prostě já bych na to neměla. No to je možná věc, kterou bych chtěla udělat, ale nikdy jsem ji neudělala. Nikdy jsem si nezaložila OnlyFans. Chyťte toho druhého za prsa. Jako pod triko? Ne, to nemůžu. Kdo máš ty prsa, že nemáš? Nemám. Ne. Jak Dave, počkej, Dave. Bolí tě to, když někdo zmáčne do prsa? Bolí tě to, když někdo bouchne do prsa. Zdravíme Davea. Ahoj, Dave. Kdo na ostrově nejvíc smrděl? To já si myslím, že asi každý sám sobě, protože tohle jsme necítili. Já fakt nemůžu, s čistým svědomím nemůžu říct, že by mě kdokoliv zasmrděl. Nejvíc asi reportéři, když přišli, protože byli jediný čistý. A voněli parfémama, zatímco to pro nás bylo hodně. No. Cítit parfém bylo hodně, ale musím říct, že upřímně opravdu, pokud někdo říkal, že něco zacítil, tak... Parfém a alkohol. Tak mě to překvapilo, protože my jsme se vzájemně určitě necítili, že by tam bylo něco špatně. A to myslím jako jakýkoliv pach, který tělo vypouští. Ne, fakt ne, fakt pohodě. Kolik pohlaví podle tebe existuje? Vieš čo, toto je ťažká otázka. Ja sa priznám úprimne, že to absolútne neriešim radšej. A radšej hovorím z toho dôvodu, že si idem svoje a budem rád, keď ma ľudia v tom podporia a rovnako ja v tom podporím všetkých ostatných. Co nejdivnějšího ste museli dělat na castingu? Myslí asi to, jak jsme se tam museli oba slíknout do ná, ne? Jo. Můžeš do kamery ukázat svůj sixpack. No. Jedna druhá. Po zápase som trošku polavil. You know the vibes. Vzkázal raprovi refů. Že oblízal si mi môj chlpatý út. Ne! Vymysli co nejvíce s prostou větu a řekni ji do kamery. Smrdíš. Smrdíš moc. Dělala si někdy někomu striptease. Jak to probíhalo? Tak vzhledem k tomu, že neumím tancovat, tak to probíhalo blbě. Jak lidé přišli na to, že se kráva dá dojit? Já znám takový vtip, jo. A z toho by to možná mohlo celý vyplývat. Je to o blondýnce, ne o brunece, takže dobrý, jo. A ta blondýnka jde takhle jde z hospody, z vesnice jedný do druhé, kde bydlí, že jo. A hrozně se opila v té hospodě. A jde a už ví, že nedojde do té druhé vesnice, kde má bydlet. Tak jde do kravína, aby tam přespala, lehne si pod tu krávu, na to seno, aby se jako zahřála. No a zapomene, ráno se probudí pod tou krávu a řekne, chlapi, je mi jedno, kdo začne, ale poslední ho veze domů. Tak podle mě tam přišli na to, že se dá kráva dojít. Jakou největší konspiraci si kdy slyšela? Strašně moc. Já jsem na to jednu dobu koukala během prokrastinace na konspirační teorie. Nevím, že asi, že lidi byli vytvořený na zemi mimozemšťanama. Já jsem to odstartoval podle mě úplně jako z první ze všech, bez prše. Dal jsem si hoňku. Jo. Kdyby se už nedokážeš živit hudbou, šla bys raději do skladu vykládat palety nebo by se sfotila nahá na OnlyFans. To jsou jediné dvě možnosti. Kdybych zahodila všechnu důstojnost, což nechci nikoho urazit, tak bych možná se fakt radši fotila, jakože je to aspoň kreativní job. Věděl jsi, že Jael znamená horská koza. Horská koza, no, přesně, koza, no. A bola to najkrajšia žena sveta akurát v ten rok, keď som si to dal. Takže som si povedal, že to meno bude asi googlené. Měli ste na ostrově myšlenky sníst vlastní výkaly? No jasne, samozřejmě. Dneska som viděl svýho psa, jak žere hovno a budu z toho mít trauma do konce života. Ty vole, no já taky už jsem psovi vydával hovno z huby, ale... ne, tohle tak velký hlad tam rozhodně nebyl. Myslím si, že by bylo lepší sežrat někomu maso z těla teda, než jako vlastní výkaly. Sníst člověka. Radši budu kanibalem. Koho bysme jedli? No někoho, kde je hodně mladý. To byl Hendrik, ale na tom nic nebylo, že jo? Bebe. Co jsi dělal v Dubaji? Náňal jsem tam prost... Vás dokáže na tom druhém rozčílit. Tak povídej, dneska tě to rozčílilo. Jediný největší problém jeho řízení Teď před chvilkou před natáčením jsme se pohádali v autě, protože jakmile nemá GPSku, tak prostě je ztracený. Nevíte, co je jeho problém, že on je rádoby naviguje a je celou dobu na mobilu. Co nejhorší si v životě viděl? Asi chlp na ženské ryti. Malý penis a dlouhá výdrž nebo velký penis a hotovo za 30 vteřin. Kriste pane, asi ta druhá možnost, no. Zápuj nejaké barstvé skladby. Sa dali si na moje miesto viacerí, no tým pádom to asi není moje miesto, ale je to ich zo Sodomy do Gomory ma ťahali, no nepochopili, ako sa volám a že nejsom jeden z nich, fakt zlá lyrika, ty nejsi kritika, ja som to unikát a veľmi daj mi kľudne hociaký bide, ja ti dokážem, že milujem hudbu a s tým si ju, až kým na seba nevydám posledný dých, aha, najprv bolo i, aha, ja prišiel s ním a s ním prišiel dým a s ním zase schýz, aha, a tak. Jaký největší flex si dal? Zuby za 15 000 €. Co vám přijde jako blbej dárek k Vánocům? No tak na ty on je expert, prosím vás. Knížka Opravdové zločiny. Ne, na ty on je expert. Takže on letos kupuje vysoušeče do bot, což je moc hezký dárek, doufám, že přítelkyně to potěší. A pak mi pravidelně dává jako dárek inkontinenční vložky. No tak... Takže... Dávám na svůj instinkt. Uh-huh. No máš to doma evidentně, ty vložky, nebo nevím, kde to fasuješ. Protože když mě viděj, tak učurávají. No já bych vám to chtěla říct, že vy máte jako všichni pocit, že on je jako hrozně sexy a hot, to mi píšou ty holky na tom Instagramu, jo. A tohle doma nechcete, ne, pane bože. Tvůj nejlepší zážitek na záchodě. Můj nejlepší zážitek na záchodě je první den, co jsem v tom domově dôchodcov robil. A bol tam jeden pán, teda ja som tam bol brigádnik, robil som tam také veci, že som asistoval tým sestričkám s vecami, ktoré oni úplne nezvládli same alebo nestíhali. Čiže som tam veľakrát upratoval, alebo som tam robil len nejakého proste, že som sa s tými babkami rozprával, bral som ich na prechádzky, ale niekedy som aj takých ťažších ľudí musel pomôcť zdvihnúť, keď napríklad boli na záchode. A bol tam taký jeden pán, a sedel na záchode a poprosila tá sestrička, že či by som jej teda nemohol pomôcť. A tam sa to zase robí tak, že vy prídete čelom k tomu človeku a chytíte ho popod akože ruky, že takto, hej, takto ho chytíte a zdvihnete, ona mu zatiaľ utrie zadok, dá mu plienku a potom ho posadí na ten vozík. No a ja, jak som ho držal, tak ten pán na mňa len takto pozeral. A nič. A v jednom momente sa na mňa takto usmial, že takto a iba som počul, že a ona mala taký lavor v ruke, že pane, vy ešte stále kakáte a on na mňa žmúrkol, že naozaj a išiel si ďalej. Čiže to bol naozaj najlepší zážitok na záchode. Sedlák přijímá nového kočího a rozumíte koním. Proč? Něco říkali. Kolikrát jste během vašeho pobytu na ostrově masturbovali? Jsi chodil furt do džungle. Já jsem přeci chtěl dělat tu masturbační budku, co jsi tady zmiňoval. To jsem měl v plánu hned od začátku. Nepamatuju teda, ale... Nejzbytečnější minimálně ne pro sebe, což pro Lukáše. Já jsem tam chodil honit imunitu a tu jsem bohužel nedohonil. Já vlastně dohonil, v Mao. V Mao jsem ji našel, ale takže v tom prvním, ty vole. Vládě to dohonil. Tam to nešlo. Ale nebylo na to myšlení, když nemáš jídlo, není sex. Sex je až sekundární priorita. Jaký smrad ti nejvíc vadí? Asi vošklivýho vínka. Jakou nejdelší dobu si byla bez sexu? Kokos, v base. Tam jsem si iba, one, vyvetral frndolina. Váš nejlepší zážitek na záchodě? No, nevím, já mám většinou jako docela úspěšný zážitky, když jdu na záchod. Já taky. Musím říct, že málo kdy je na co si stěžovat. Jestli jde o ostrov, tak vždycky šlo o to, že musíš kakat zády k břehu. Protože když to udělal naopak, tak tě to, co si nechtěl, předběhlo a vyplavalo ti u pusy. Super, tak já jsem koukal, kudy jde prout a ještě jsem tomu musel potom pomoct trošku, jako rukama. Já jsem byl jednou na záchodě v oceánu a pak jsem radši chodil do lesa. Ty jsi chodil na tu svoji palmičku tam? Na palmičku jsem chodil na měsíc a na velký vůz se koukat, kolik je hodin. Já jsem měl zase své místečko v džungli, kde byla taková díra v korálech, takže to byl můj turecký záchod. Jsi chodil na tu díru tam někde? Mm-hmm. Jsem si říkal, že jsem tam něco hledal. Ne, to padalo fakt jako, tam byla díra, to bylo snad 1,5 metru hluboká, jako jo, ale já jsem měl turecký záchod svůj vlastní soukromý. Měl vědět, že ta imunita není třeba i 1,5 metru hluboká. Ty vole, možná jsem jí celou dobu tam to, viď, no, zahrabával víc a víc, ty vole. Měl si erekci během zápasu s Baronem. Podle mě on mal erekciu, bo on je taká transka. Keď som mu najbal, tak mu to urobilo dobre. Kolik vyvrcholení za den je optimální? Jedno. Jedno a kdo dokáže 2, tak je za mě absolutní šampion. Kdo dokáže 3, ať jde úplně do prdele. Jaké to bylo poprvé jít na záchod pod kamerou? No, měl jsem ho tak scvrklýho a podle mě jsem se sedl dokonce, jsem se bala stát, aby se mi nesmáli ti lidi za kamerou. Andrejko, používala si při cestě do Finska i Tomášovu řídící páku. To jsem používala. Musím potvrdit. Byla šikovná. Zaspívej refrén své nové skladby Good Times. Ne. I know I should be hating your guts for all those ugly lies. Kolik peněz si můžeš ptát za zápas? Toľko, čo tvoja učiteľka musí robiť minimálne rok a pol. Proč se v Lajkhafu jedli výkaly? No, ten Jardano. Nemají love. Zaspívej refrén své skladby Prší, prší. Po tváří pomalu kapedeš, bere sebou všechno to, co bolí. Kdo je více žárlivý? Reálně. Reálně. Na rovinu si řekne. Davide. Ne, počkej, se to, ne, počkej. Ne, nebudeme se o tom bavit, ale ty jsi žárlivější rozhodně. Opila ses někdy tak, že jsi vůbec nic nepamatoval? Kvůli tomu se pije, ne? Aby si urobil pořádné divočiny a potom si to nepamětal. Jak vysvětlíte seniorovi, co je to Lajkhaf? Tak prosím vás, like je rád, jakože dobrý, jakože jednička a haf je jako psi. Co nejhorší může udělat žena při sexu? Sebrat se a odejít třeba? To je, podle mě, to je vůbec nejhorší, si myslím. Může se ti stát, že se ještě někdy dostaneš znovu do basy? Může, ti rozjebem piču. Ty otázky. Proč se nemůžeme sami polechtat? Já jako se docela umím sama polechtat. Já mám nejlechtivější zadek z nějakého důvodu a jakoby i teďka mě to třeba, teďka mě to lechtá. Proč nemáš rád porno? Nechci si to plejtvat na porno, když to můžu dát naživo. Každého jste z Vily viděli nahého. Holky jsem viděla všechny, takže, kluky skoro taky. Všechno jsem neviděl, já jsem dělal všechny borce, neviděl jsem Davea, protože Dave se hodně schovával. Jo. Hodně. Přede mnou se převlíkal. Péro vytáhl? Oblíkal si plavky. To si Péro vytáhl? Jo, ale nedívala jsem se. To byl ten den, jak jsem musela všem klukům pochválit rozkrok. Kolikrát denně si masturboval v base? Kokot 16. Že ona má vycucala jak mumia, jsem byl večer. Měl by být chlap tam dolů oholený. No, jakoby určitě by to nemělo být hledání prostě v pralese, ale nevadí mi, když to není úplně prostě clean. Tomáši, proč jsi tak vtipný? Protože jsem si uvědomil, že mi zbývá v dětství být pouze vtipný, když nejsem hezky atraktivní. Měl by být chlap tam dolů oholený. Hele, buď to oholený, tak nebo tak jako zastřihlej. Jak nejblíže jste k sobě byli? Tohle až. Ono se to nezdá, my jsme hodně v kontaktu, ale jako tohle je fakt kritická hranice, tady už se cítím dost hnusně. Za to už jsme se nikdy nedostali. Tvůj nejlepší zážitek na záchodě. Nejlepší? Když sereš a honíš naraz. Jaký smrad ti nejvíc vadí? Jaký smrad? No já nevím, prostě špina, prostě čuránky, hovínka, zvratky, nemítej člověk, všechno dohromady, tak tohle asi, pukavec, třeba nějaký pukavce, ne, vajíčko, takový to hnusný. Tvůj nejhorší zážitek na záchodě. Keď jsem base počul, jak si fajčí kokoty vedla mě. Bomby jako koks.